Dobrý den, milí diváci. Před námi jsou aktuální dačické zprávy, tentokrát s premiérovým datem vysílání 19. února. Vítejte u obrazovek. K půl stovce akcí směřovaných k městskému rozvoji přinese rok 2021 do Dačic i místních částí města. Dojde na školství, komunikace, infrastrukturu nebo městské budovy. O výhledu na to nejpodstatnější jsme pro vás natočili reportáž se starostou Dačic Karlem Mackou. 52 milionů korun na dohromady 50 investičních akcí. Takový je výhled práce radničního odboru dotací a investic pro letošní rok. Z významnějších projektů začala už z kraje února likvidace zeleně ve vypuštěném Peráčku, kam se má po letech opět vrátit voda, jen co se tu opraví požerák a vznikne ještě bezpečnostní přeliv. Další dvě investiční akce, které letos chceme udělat, je vlastně parkovací stání v ulici Jiráskova a chodník z Chlumce na Nové Dvory. V letošním roce plánuje radnice započít i rekonstrukci ulic a sítí ve čtvrti k Hradišťku. Tady letos vypukne jenom první etapa. Další budou následovat v příštích letech. V letošním roce chceme začít se zasíťováním parcel pro rodinné domky, vlastně pokračování té čtvrti pod vodojemem. Tohle je část, která směřuje potom k rybníku Sasiňák. Také chceme opravit střechy na tělocvičnách u základní školy Boženy Němcové a zároveň bychom chtěli tuto příležitost využít k tomu, že bychom zateplili ty střechy. V kulturním domě Beseda dojde na z loňského roku odloženou výstavbu nových sociálů. V místních částech Bílkově a v Lipolci se postaví nová kontejnerová stání a třeba v budově 62 na náměstí, kde sídlí městská policie, dojde na přestavbu nájemních prostor. Radnice plánuje pokračovat i v zateplování bytových domů. Letos se dostane na takzvaný kulaťák v Krajířově ulici. Pokud je o projektové dokumentace, tak budeme zpracovávat projekt na přístavbu základní školy Boženy Němcové, kde by měly vzniknout vlastně učebny nebo řeknu prostory pro školní družinu. Na papíře letos vznikne i projekt na rozšíření a rekonstrukci sportovní haly na střední škole technické a obchodní a město si nechá zhotovit také i dokumentaci třeba na budoucí revitalizaci getova domu. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Nová podlaha, ale třeba taky vnitřní stěny se v současné době budují pod střechou domu občanské komise ve Velkém Pěčině. Hlavně zdejší hlavní sál zcela poničila vlhkost. Na nápravě teď pracují technické služby města. Nové interiéry získá budova občanské komise ve Velkém Pěčině v průběhu příštích měsíců. Pracovat se v komunitním zázemí místní části Dačic začalo už loni před Vánoci. Protože byl hlavně zdejší sál už v havarijním stavu, pustili se tady do práce technické služby. Ty v budově učiní přítrž hlavně vzlínající vlhkosti, která už úplně zničila původní podlahu zdejšího sálu. Na seznamu oprav ale vedle odstranění původní podlahové krytiny a potřebného odvlhčení nechybí ani zaizolování stavby proti další vlhkosti, odstranění všech omítek a výměna rozvodů elektrické instalace. Zrenovují se tady taky dveře a počítá se i s montáží rozvadičů a osvětlovacích těles. Až se místní budova znovu otevře, dočkají se samozřejmě i nové podlahy, omítek a výmalby. Všechno za necelých 500 000 korun bez daně z přidané hodnoty. Podle harmonogramu skončí práce ve Velkém Pěčině nejpozději do 30. dubna. Nominace na ceny města za rok 2020 sbírá dačická radnice od lidí ještě do konce března. Návrhy laureátů jsou i letos otevřené pro kolektivy i jednotlivce a ceny se mohou udělovat třeba ještě in memoriam. Důležitá je vždycky záslužná činnost navrženého laureáta anebo reprezentace města na krajské, republikové, ale i nadnárodní úrovni. Ceny města Dačice plánuje radnice rozdávat také za minulý rok. Záslužné občany, ale třeba i celé kolektivy, mohou právě v těchto dnech navrhovat samotní obyvatelé. V letošním roce už to bude po deváté, co bude město Dačice udělovat cenu města, a to za rok 2020. Cena města je v podstatě morálním oceněním významných počinů lidí, jednotlivců, ale i kolektivu, kteří jsou občany Dačic, anebo kteří působí na území
území města Dačice. Ta cena se uděluje za ten rok uplynulý, to znamená za rok 2020, a získat ji v podstatě může ten, který udělal nějaký významný čin, zachránil lidský život, reprezentoval Dačice na krajské, celostátní nebo mezinárodní úrovni. Cena města se v Dačicích uděluje od roku 2012. Za tu dobu se rozdalo celkem už 27 cen, z toho dvě za záchranu lidského života. Ta cena se uděluje i za celoživotní přínos v nějakých oblastech. A ty oblasti jsou kultura, sport, výchova a vzdělávání, hospodářský rozvoj a potom je kategorie jiné a právě do té lze nominovat vlastně cenu za ty oblasti života, které nejsou vlastně specifikovány v těch ostatních. Každý, kdo by chtěl podat návrh na ocenění, musí kromě sepsaného odůvodnění do žádosti uvést i jméno a bydliště nominovaného a taky kategorii, ve které by cenu mohl dostat. Hodí se přidat fotografie, třeba i kopie diplomů nebo novinové články. Zkrátka cokoliv, co dokládá, proč by si nominovaný člověk nebo kolektiv měl ocenění zasloužit. V loňském roce v prosinci zastupitelstvo města schválilo změnu pravidel pro udělování a ta změna vlastně spočívá v tom, že cena nemůže být udělena současnému zastupiteli města, ale to pouze vlastně za věci, které souvisí s výkonem jeho mandátu, s postem zastupitele. Právě zastupitelé nakonec totiž rozhodují, kdo z nominovaných cenu města dostane. Předtím všechny návrhy projde ještě i městská rada. Zrovna na adresu rady musí návrhy chodit písemně. Uzávěrka pro podávání nominací je 31. března. Cena města má být předaná slavnostním způsobem. V roce 2020 se nám nepodařilo zorganizovat tradiční společenský večer. Cena za rok 2019 byla předaná v kanceláři starosty města vlastně při přátelském setkání s oceněnými. Z rukou starosty si ocenění za rok 2019 naposledy převzal Pavel Přibyl za celoživotní práci v požární ochraně. Vedle členství v profesionálních sborech Jindřichova Hradce a Dačic patřil také k dačickým dobrovolným hasičům, kde se věnoval mládeži. S mladými hasiči z Dačic se pravidelně účastnil celostátních soutěží i her. Ve starostovské kanceláři čekala cena taky na Pavla Novotného za celoživotní působení v kultuře, vzdělávání a sportu. Laureát je bývalý pedagog a působil také třeba jako funkcionář tělovýchovné jednoty Centropen. Pořádal i účastnil se v řadě sportovních soutěží, například v atletice. Z Dačic Lucie Váchová. Co se týče porodnosti, byl rok 2020 v Dačicích srovnatelný s předchozími lety. Matrika městského úřadu už zveřejnila nejzajímavější čísla, ale i další informace ohledně loni narozených občánků. Pár údajů jsme pro vás zpracovali do dalšího příspěvku. V roce 2020 se město Dačice rozrostlo o 72 nově narozených občánků. V porovnání je to o 4 miminka víc, než kolik jich přišlo na svět rok předtím. Stejný počet byl narozených holčiček i kluků. Od každého pohlaví se loni narodilo 36 dětí. Úplně první občánek loňska byl malý Jáchymek Kabelka, který se na svět podíval až 5. ledna. Narodil se v 11 hodin, váhu měl 3620 gramů a měřil 49 cm. Novopečení dačičáci se rodili v různých městech republiky, ale taky v zahraničí. Nejvíc, celkem 23 dětí, přišlo na svět v Jihlavě. Dalších 17 porodů proběhlo v Třebíči. V Jindřichově Hradci se narodilo 14 miminek a další malí dačičáci se rodili ještě třeba v Českých Budějovicích, v Brně nebo i v Praze. O nejoblíbenější pojmenování u dačických kloučků se dělí hned několik jmen. Vždycky ve třech případech dali rodiče svým synům jména Jan, Jakub, Lukáš a Matyáš. U holčiček je v pozici nejčastějšího pojmenování 6 jmen. Vždycky ve dvou případech si dačičtí rodiče za jméno pro dceru zvolili Amálie, Eliška, Julie, Mariana, Nikola a Viktorie. Protože Dačické muzeum a galerie zůstává pořád zavřené, přesouvá většinu své výstavní činnosti na internet. Facebookové stránky muzea v předchozích týdnech postupně zaplnila dokumentace dětské tvorby. Víc jsme zjišťovali od kurátorky Kateřiny Hejlové.
Rádi bychom vás pozvali touto cestou na právě probíhající online výstavu Předjaří, kde uvidíte v 6 příspěvcích na facebookovém profilu Městského muzea a Dačice výrobky, obrázky, sochy ze základních škol Dačice anebo Domu dětí a mládeže. Motivy vystavených děl mohou překvapit třeba i vánoční anebo mikulášskou tematikou. Protože jsou teď školy i kroužky zavřené, nedostali děti prostor vytvářet díla podle toho, jak se těší na jaro. Jde spíš tak o výběr a vzpomínku, čím se malí výtvarníci zabývali, když se ještě mohli potkávat a tvořit. Jsme rádi, že jsme výstavu mohli zrealizovat aspoň touto cestou, protože už druhým rokem se muselo kvůli aktuální situaci zrušit. Kino Beseda v Dačicích má za sebou těžký rok. Rekordní čísla z předloňska v minulém roce propastně srazila vládní nařízení spojená s koronavirem. Zcela bez omezení se mohlo promítat hlavně v létě, kdy ale lidé do kin obecně moc nechodí. Jindy zase diváky odradili roušky během sledování filmů. O projekcích a návštěvnosti dačického kina během prvního koronavirového roku jsme pro vás nachystali reportáž. Promítací sál kina Beseda v Dačicích má dohromady 84 křesel. Projekcí, kdy se všechna místa zaplnila diváky, ale v loňském roce nebylo zrovna moc. Návštěvnost i počet projekcí. Do všeho zasáhnul koronavirus. Jsme byli vlastně po většinu roku nuceni buď být zavřeni, nebo dodržovat přísná hygienická opatření, což se vlastně projevilo jak na počtu projekcí. Těch jsme realizovali pouze 87, pro srovnání v roce 2019 jich bylo 166 a to se vlastně projevilo i na návštěvnosti, která byla 4391 diváků. Což je v porovnání s 11-tisícovou návštěvností z roku 2019 propastný rozdíl. Do karet kinu v Dačicích nehrála ani omezení, když se promítat mohlo. Než aby lidé seděli během projekcí celou dobu v roušce, raději do kina spíš vůbec nešli. A když omezení neplatila žádná, bylo to v ten nejméně vhodný čas. Nám dovolili otevřít na ty letní měsíce, které jsou z pohledu kina i tak jakoby slabší. Takže my jsme vlastně pocítili nějaký návrat diváků až zase na ten podzim, vlastně v tom září, kdy už zase začaly jít nějaký filmový tituly zajímavý. A když už konečně to začalo vypadat, že to zase bude fajn, tak nás zase zavřeli. K nejnavštěvovanějším snímkům v Dačicích patřila v loňském roce československá komedie režisérky Marty Ferencové Všechno nebo nic, anebo třeba irsko-české drama Šarlatán s Josefem a Ivanem Trojanovými v hlavních rolích. To málo z filmových novinek minulého roku pocházelo právě hlavně z tuzemska. Americká studia byla po většinu roku zavřená. Prvním velkým americkým filmem, který šel do kin, byl film Tenet, ale vlastně ten program, ta dramaturgie se po většinu roku tvořila pouze z českých filmů anebo z nějaké evropské nezávislé produkce. Program kina v Dačicích tak i jako jinde museli vyplnit hlavně reprízy. V tom se ukázaly vděčné třeba animované filmy pro rodiny s dětmi. Jinak i tak, když jsme byli otevření, tak jsme se snažili udělat zajímavé akce. Měli jsme tu třeba návštěvu režiséra Petra Pokovby, měli jsme tu jiné další akce, ale ten rok byl prostě takový specifický i tím, že když se do kina mohlo, tak museli diváci dodržovat přísná hygienická opatření. Když jsme byli otevření, tak vlastně po otevření v tom květnu, tak jsme hráli jenom s omezenou kapacitou. Rok 2021 v kultuře pokračuje zrovna jako skončil rok předchozí. Prvních 7 týdnů v roce zůstává kino v souladu s vládními nařízeními pořád zavřené. I kdyby tak koronavirus ustoupil co nejdřív a všechno se vrátilo do normálu, v číslech za rok 2021 se omezené fungování v tuto chvíli zcela jistě už projeví. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Zprávy z Dačic jsme v tuhle chvíli už vyčerpali. Další týdeník pro vás ale bude nachystaný opět zase v pátek, takže se nezapomeňte podívat.